Jako přistávací plocha v Dolních Dunajovicích pro malé i velké čarodějnice a čaroděje posloužilo malé hřiště. A tak se za chvíli prostor zaplnil neposednými dětmi, které zvládly přistání, ale těšili se na soutěže a opékání, které si pro ně připravili v areálu místního kina. Nejprve bylo potřeba se ke kinu přesunout. I když někteří navrhovali opět nastartovat košťata a přesunout se letecky, nakonec se rozhodli jít pěšky. A tak se dal strašidelný průvod do pohybu. Ti, kteří se nebáli masek, se připojili k průvodu, který doputoval do areálu místního kina, kde si pro ně pořadatelé připravili spoustu zábavných her. S obrovským množstvím malých čarodějů a čarodějnic potkáváme se na čarodějném sletu, který díky bohu už po té dlouhé době zase může probíhat. No a já nám přeju, aby nám to dobře lítalo dneska, aby jsme se bavili a aby to se všem líbilo, tady ta akce, a byli spokojeni, hlavně děti. Co jste si pro děti připravili? Máme tady obvyklá stanoviště, let na koštěti, navlékání pavouků, je tam vyrábění, jsou tam pavoučí piškvorky a mnoho spousta dalších. Nejenom aktivit, ale i dobrot. No, takže nás ještě čeká pálení čarodějnice a opékání špekáčku. Malé čarodějnice a čarodějové se rozprchli po areálu a na jednotlivých stanovištích s obrovským nasazením soutěžili a bavili se. Organizátoři měli vše velmi dobře připravené a tak děti zažívali spoustu zábavy. Na jejich rozzářených obličejích bylo vidět, že se opravdu baví, i když někdy museli být odejmuty letecké prostředky, protože svou divokostí ohrožovali letecký provoz nad Dunajovicemi. Na konci každé soutěže čekala na děti sladká odměna, což děti motivovalo, aby se zapojovali do dalších soutěží. Komu sladká odměna nestačila, mohl si zajít do bufetu, kde čarodějnice připravili kouzelné lektvary. Tak já vás tady vítám u nás v čarodějnickém bufetu, kde nabízíme různé nápoje, jak pro děti, tak pro dospělé. Jsou to samozřejmě speciální elixíry, které pomohou, aby děti se dostali do pohádkového světa a také, aby dospělí se dostali do kouzelného světa, a funguje to do 24 hodin. Ty názvy kdo vymyslel? Tak to jsme se srovnali jako čarodějnice a každá dala svůj název a vyšlo z toho, že máme žabí hlen, netopíří krev a elixír mládí, po kterém to už je samozřejmě dospělí. Jak se to dětem líbí? Když vidíte, tak každý dostal nějakou sladkost, pro ty nápoje se vrací, takže myslím si, že to má velký úspěch. A opravdu, velký úspěch čarodějnický slev v Dolních Dunajovicích měl. Bylo vidět, že jak děti, tak dospělí se skvěle bavili a užívali si po dlouhé době slunečné odpoledne plné zábavy.